a zdravím u dalšího videa. V dnešním díle si ukážem, jak udělat terénní pneumatiky, když jste socka, jo. Vezmete si nějakou pneumatiku, který normálně přijdou na senážní jámu, když máte kámoše zemědělce. Já mám tátu zemědělce, to je výhoda, jo. No a vybereš si nějakou pěknou, nejlíp aby byly aspoň dvě. To je taky plus. No a protože to je zimák a má hovno vzorek, protože málo kdy najdeš bogr, že jo, na nějaký jámě vyhozený. No a musí být taky ta guma dobrá, abys na to mohl jezdit. No my máme, na Nivě máme gumy z jámy. No tohle je jako ukázková, kde trénujeme prořezávání. Tady jsem si vyrobil tohle. Tohle je ufiklej, jak je držák na okap, jo, tady je vždycky jako i ten hák, tak jsem to ufik, tady jsem to pěkně zbrousil do ostra. No a tohle to je ufiklý ze zábradlí z toho, z kombajnu. Takže za 0,0 prdlačky a myslím si, že to funguje tak pro ukázku, jo. Nevím, vybereš si třeba každý druhý, aby to bralo, jo. Tak já nevím, třeba tenhle, nevím, jestli zrovna půjde. Ty pičo. No, prostě takhle krásně ufikneš a můžeš vzít ještě ten zatím. Je to dřina, není to pro děcka, ale když takhle uděláš celou gumu, tu je brát, polosy, batníky, všechno. Ještě jsem tam velice profesionálně, mým vlastním způsobem přidělal držák na kameru, abyste z toho měli taky požitek. Viděli, jak ten břit, jak to bere tu gumu, jo. Prostě tady máme zkušební vozidlo, na kterým to budeme provádět. Za týden asi uvidíte test, jestli se v tom dřív nezabijem a někdo to bude pak moc sestříhat. To bude velký, ty vole. Už máme objednaný polosy a spojku. A tak. Abych to mohl prořezat, tak si to kolo musím oddělat, aby se mi to dělalo pohodlně, protože jako takhle, jako tak, jo, tak zaberu méně, než když se na to pověsím váhou. Nebudu si tolik ničit svaly a nebudem líný, že jo, nebudem líný, když teda chcem upravovat takovýhle auta. Základ v terénu jsou gumy, tak jdem na to. Máme první gumu. Tuhle jsme udělali dopředu, aby měla nějaký boční vedení, hlavně tenhle vzorek, nebo tenhle typ designu je udělaný tak na piču, že se nám to na hovno vyprořezávalo úplně celý. Tak jsme to udělali ve stylu té trojky, kdy to má kostičky tady uprostřed a tady to má méně kostiček. Taky hlavně šetříme polosy, tak jsme tam to prořezali méně. Tady můžeš vidět, že jsme to dělali za studena.
bez toho a zůstávají tam takovýhle zmrdi jako jo. A za tepla to fakt jde líp, jde to pohodlnějc, rychlejc a nemusíš tolikrát brousit ten kokot, no. Takže tak, no, tak ji hodíme dopředu a jdem na další. Tak dobrý ráno. My jsme se včera trošku porouchali už pak k večeru, tak jsme to nestihli dodělat ty gumy. Takže tady máme druhý den. Ale není nic lepšího, než vůně spálený gumy. O 6:30 ráno, nebo kolik je. Píču se asi poblíž. No. Ale to chudé je už jenom dvě gumy. Pardon. Spíš jsem jak tvrdej bob. Na to někde v závratných rychlostech nebouchne nebo něco, no. No, to je 10. 70 už je v tomhle autě nebezpečný. Řekl bych, že jsme porušili možná trochu tu vyváženost, že jsme ji narušili, že to nebude úplně jako značka ideál, no, ale přece jsme nějaký pitomí praháci, že jo. No ne, no, kdybychom se všeho měli bát, tak máme kartičku, že jsme pojištěni na pokuty. A tahle guma jde pěkně docela. Hlavně na ní beru mín a víš, že na to tlačíš jako dolů, a ne šikmo. Takže jsme si pořídili ještě přísavku na kamerku. Takovou je teda trošku větší, jako než jsme čekali. Ale za to bychom toho žigula mohli normálně zvedat. To byla investice za všechny peníze. Fakt, doporučuju, stojí to necelý litár, ale to fakt drží, ne nějaký ty kurvy z eBaye za 90 korun, co upadnou pod svojí váhou.